K pomoci pozůstalé rodině po zesnulé Jaruce Belanové se připojilo také město Ostrov, které vyhlásilo konání veřejné sbírky na podporu dvou malých nezaopatřených dětí ve věku 4 a 6 let, které jsou nyní v péči babičky. Sbírka byla vyhlášena 4. července, a to na dobu neurčitou. Přispět finančními prostředky bude možné prostřednictvím pokladniček, které budou umístěny na území města, nebo prostřednictvím zvláštního bankovního účtu.